Superzoo naleznete tisíce produktů pro vaše mazlíčky. Na více než 130 prodejnách a na e-shopu superzoo.cz. Superzoo. Protože zvířátka milujeme. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Je mi velkým potěšením přivítat vás při zahájení závěrečných soutěží první ze dvou mezinárodních výstav psů Duo Cacib Brno 2022. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to welcome you at the final competitions of the first of the two international dog shows here in Brno. Dovolte mi prosím přivítat také všechny ty, kteří nás sledují prostřednictvím facebookového nebo youtubeového kanálu P1 Dog Shows. I would like also to say hello to all those that are following us on YouTube or on Facebook. Dovolte mi prosím před zahájením samotných soutěží přivítat mezi námi také vážené hosty. Jsou jimi ředitel výstavy a prezident Českomoravské kynologické unie, pan Lubomír Široký. Mr. Lubomír Široký, the show director and the president of the Czech Kennel Club. Prezident FCI, pan Tamáš Jakel. The president of the FCI, Mr. Tamáš Jakel. Hlavní rozhodčí dnešní výstavy je paní Kristýna Vaníčková. The main judge for today's show is Mrs. Kristýna Vaníčková. A dovolte mi prosím představit také mou kolegyni, která dnes bude uvádět a přivítávat v našem závěrečném kruhu plemena. Je to paní Veronika Chrpová. Já přeji krásné odpoledne. And Mrs. Veronika Chrpová, as she will be introducing the breeds to you during the final competitions. A můžeme začít rovnou s první soutěží dnešního odpoledne, kterou bude finále mladých vystavovatelů. Mladým vystavovatelům se dnes celé odpoledne věnovala paní rozhodčí Vladimíra Tichá. Do závěrečného kruhu si dovolím pozvat mladé vystavovatele mladší kategorie soutěže Junior Handling, tedy věkové rozmezí 9 až 13 let. Nastupuje mladý muž a velký bílý pudl. Za ním nastupuje slečna s bišonkem. A přichází třetí finalistka, slečna s Border Terriérem. Ladies and gentlemen, these are our finalists of the first category from 9 to 13 years of age. And the judge for this competition is Mrs. Vladimíra Tichá. Figuru L předvedl mladý muž s velkým bílým pudlem. The figure L was showed by the young man with a giant white poodle. And the second finalist is a young lady with the Bichon Frise.
And third finalist is a young lady with a border terrier. Paní rozhodčí Vladimíra Tichá, když přicházela do závěrečného kruhu, pošeptala mi, že finalistů v této věkové kategorii bylo 50 a všichni byli úžasní. Vysledujete tři nejúspěšnější finalisty mladší věkové kategorie. Prosím, zatleskejte jim všem třem. Ještě jednou velký potlesk. A známe výsledky dnešní první soutěže. Místo třetí. Mladá dáma s plemenem Bichon Frise. Druhé místo. Mladý muž a velký bílý pudl a vítězkou se stává mladá dáma a border terrier. Mladá vystavovatelka s border terriérem se stala vítězkou první věkové kategorie, tedy od 9 do 13 let. A ještě jednou připomenu, že toto první místo vybojovala mezi 50 přihlášenými mladými vystavovateli této věkové kategorie. Gratulujeme! Paní rozhodčí Vladimíru Tichou si ještě ponecháme v závěrečném kruhu, protože stejně tak jí zbývá posoudit ještě tři finalisty druhé věkové kategorie. A já si dovolím tyto finalisty poslat. Přichází slečna s australským ovčákem. Za ní přichází slečna s maďarským ohařem krátkosrstým. Třetí finalistkou je slečna se šiperkou. So, ladies and gentlemen, let's welcome the junior handlers in the second category from 13 to 17 years of age. And this is a young lady with Australian Shepherd. Second finalist of the older group of junior handling today is a lady, young lady with a Hungarian Vizsla. Všichni tři finalisté předvádí své svěřence ve figuře tvaru trojúhelníku. Thank you.
And this is a young lady with skipper care. Správně tleskáte, protože v této věkové kategorii bylo přihlášeno 34 mladých vystavovatelů a vy právě sledujete finále třech nejúspěšnějších. Ještě jednou je všechny tři můžete povzbudit v závěrečném kolečku. Na třetím místě dnes mladá dáma a maďarská vižla. Místo druhé očekává taktéž mladou dámu s plemenem Šiperka. A vítězkou se stává mladá dáma a australský ovčák. Mladá dáma, která předváděla dnes australského ovčáka, si zasluhuje nejen naše gratulace, ale především uznání paní rozhodčí Vladimíry Tiché, která mi stihla říct, že právě tato dáma byla skvělá po celou dobu předvádění i v předkolech a taktéž měla velké znalosti. Takže ještě jednou prosím velký potlesk pro vítězku druhé věkové kategorie mladá dáma a australský ovčák. Děkujeme paní rozhodčí Vladimíře Tiché, která se dnes mladým vystavovatelům věnovala. Nakupujte stovky produktů pro vaše mazlíčky výhodněji s věrnostním programem Superzoo Family. Ve více než 130 prodejnách a na e-shopu superzoo.cz. Superzoo, protože zvířátka milujeme. Dámy a pánové, v další soutěži budeme vybírat nejlepší pár psů a tuto soutěž přichází posoudit česká rozhodčí paní Edita Jelínková-Hrdličková. A já předávám slovo do předkruhu. A já si dovolím pozvat přihlášené páry. Do kruhu nastupuje první pár, a to pár dalmatinů. Nastupuje také anglický toy terrier. Nastupují Welsh Springer Španělé. Přicházejí mopsové.
Za nimi přichází pár plemene šicu. Přichází pár plemene šikoku. Nastupují australští ovčáci. Do kruhu vstupují také angličtí tojteriéři. Přichází další pár australských ovčáků. Do kruhu také nastoupí další pár mopsů. Přichází pár plemene saluky. Za nimi přichází kavalír King Charles Španělé. Do kruhu nastupuje pár plemene Bichon. Přibíhají také zástupci plemene Basenji. Přichází pár kavalíků King Charles Španělů. Za nimi přichází pár ruských černých teriérů. Přichází pár bíglů. Soutěžit přišli také Bedlington teriéři. Do kruhu vbíhají sibirské husky. Za nimi nastupují rodéští ridgebacki. Přichází pár bruselských gryfonků. Za nimi nastupuje další pár bíglů. Do kruhu vstupují němečtí ohaři krátkosrstí. Za nimi přichází jezevčíci králičí drsnosrstí. Přichází pár japonských špiců. Pár Nova Scotia Dactylink Retrieverů. Přichází druhý pár Nova Scotia Dactylink Retrieverů. Přichází také pár plemene Puli černý. Do kruhu vstupují také tibetští teriéři. Přichází také americké akety. Pár hovavartů. A to byl poslední pár, který nastupuje do soutěže o nejkrásnější pár prvního dne tohoto krásného víkendu. Now you are looking at our best.
So thank you to our colleague from BBB. And we are looking at our best couples. And the judge for this competition is Mrs. Edita Jelínková-Hrdličková from the Czech Republic. V uším výběru and in the shortlist we have Bichon Frise. We have also Black Russian Terrier. A jezevčíci králičí drsnosrstí. Všem ostatním párům děkujeme. Jako první pár v uším výběru paní rozhodčí můžete povzbudit dvojici černých ruských teriérů. A druhým párem, který se předvádí v pohybu, je pár bišonků. A zatímco posuzujeme přihlášené páry, zveme do předkruhu také všechny soutěžící o nejlepší chovatelské skupiny. V pohybu teď ale pár králičích jezevčíků drsnosrstých. And this is a couple of miniature dachshunds wire-haired. Oh, pardon me, rabbit size. A můžeme vyhlašovat místo třetí, pár plemene Bichon Frise, third place. Second place, místo druhé, pár plemene jezevčík králičí drsnosrstý a vítězným párem se stává černý ruský teriér. Black Russian Terriers are the best couple of today's show, and the judge for this competition was Mrs. Edita Jelínková-Hrdličková. Ještě jednou gratulace vítězným párům. Děkujeme paní rozhodčí
A před námi je další soutěž. Tentokrát budeme vybírat nejlepší chovatelskou skupinu. The next competition is the best breeders group and the judge is Mr. Otto Krčal from Austria. A chovatelské skupiny můžou nastupovat. Do kruhu posíláme první skupinu a skupinu dalmatýnů. Za nimi přichází chovatelská skupina československých vlčáků. Následují Welsh Springer Španělé. Nastupují Yorkshireští teriéři. A za nimi přichází chovatelská skupina rhodeských ridgebacků. Také nastupují angličtí toy teriéři. Přichází skupina německých ohařů krátkosrstých. Za nimi přichází českoslovenští vlčáci. Do kruhu nastupují také maďarští ohaři krátkosrstí. Nastupuje skupina Deerhoundů. Přichází další skupina rhodeských ridgebacků. Nastupují také Sheltie. Za nimi přichází další skupina německých ohařů krátkosrstých. Za nimi rhodeští ridgebacci. Nastupuje také chovatelská skupina Nova Scotia Dachshund Retrieverů. Přichází maltéští psíci. A přichází appenzellští salšnický psi. V závěrečném kruhu máme nastoupeny všechny chovatelské skupiny, které soutěží o titul nejkrásnější chovatelská skupina. Rozhodčím pro tuto soutěž je pan Otto Krčal, který k nám přijel z Rakouska. V předkruhu se zatím chystají junioři, tedy vítězi jednotlivých plemen mezi juniory. Začínáme skupinou číslo 1, pak bude 2, 3 a tak dále, takže prosím, připravte se před kruhu. A v závěrečném kruhu, v užším výběru soutěže o nejlepší chovatelskou skupinu, teď trojice maltéských psíků. Druhým vybraným se skupením jsou rhodeští ridgebacci. A třetí chovatelskou skupinou, která postupuje, je pětice dalmatinů. Ostatním chovatelským skupinám děkujeme za to, že jste se přihlásili do dnešní chovatelské soutěže. Správně děkujeme vám všem divákům, že vyprovodíte chovatelské skupiny potleskem.
And the first breeders group in the shortlist are Dalmatians. Second shortlisted group is a group of Rhodesian Ridgeback. And last but not least are the Maltese. Počkáme ještě, až dorazí chovatelská skupina maltéských psíků a můžeme vyhlašovat. Místo třetí, third place, chovatelská skupina dalmatinů. Místo druhé v této soutěži získává chovatelská skupina maltéských psíků a vítěznou chovatelskou skupinou je pětice rhodeských Ridgebacků. Rhodesian Ridgebacks are the winners and best breeders group under the judge, Mr. Otto Kerchal from Austria. Velká gratulace rhodeským Ridgebackům, kteří se stali nejlepší chovatelskou skupinou. Samozřejmě blahopřejeme také ostatním dvěma. Thank you to Mr. Kerchal for your judging. Dámy a pánové, před námi je teď soutěž Junior Best in Group, kde budeme vybírat nejlepší mladé vítěze jednotlivých FCI skupin. Tento nelehký úkol dnes dostala paní rozhodčí z České republiky Zdenka Jílková. A začínat budeme s FCI skupinou číslo 1. Do kruhu zveme australskou Kelpie, australského honáckého psa, australského ovčáka, Bosserona, Bobtaila, Border Collie, Briarda, československého vlčáka, holandského ovčáka krátkosrstého, kolí dlouhosrstou, maremansko-abruský pastevecký pes, miniaturní americký ovčák, německý ovčák, přichází druhý německý ovčák, polský ovčák nížiny, přichází také puli, sárlosův vlčák, slovenský čuvač a skupinu číslo 1 uzavírá šiperka.
So these are our junior winners of FCI Group 1. And the judge for this competition is Mrs. Zdenka Jilková from Czech Republic. In the main ring, we can see the junior group number one, the group of the sheepdog and cattle dogs. We are looking for only one winner in that group. Juniorským vítězem FCI skupiny číslo jedna se stává Šiperka, do Skiperke. Do Skiperke is the junior best in group number one. A s plemenem Šiperka se dnes ještě uvidíme v soutěži o nejlepšího mladého psa dnešní výstavy. Ještě předtím budeme ale stejným způsobem vybírat také nejlepší mladé vítěze z dalších FCI skupin. Až bude nachystaná paní rozhodčí Zdenka Jilková, pojďme pokračovat s FCI skupinou číslo dvě. Junioři dvojky jsou připraveni za závěrečným kruhem a já si dovolím pozvat prvního. Přichází bernský salašnický pes. Nastupuje Bull Mastiff. Dánsko-švédský farmářský pes. Přichází Howard. Knírač malý černostříbřitý. Knírač malý pepřa sůl. Německý boxer. Pyrenejský horský pes. Rottweiler. Přichází ruský černý teriér. Tak ten půjde asi na konci. Do kruhu nastupuje Sharpei. Za ním přichází středoasijský pastevecký pes. Svatobernardský pes krátkosrstý. Přichází tibetská doga. Nastupuje velký švýcarský slašnický pes. Nastupuje černý ruský teriér. Neapolský mastin přichází. Poslední mladý ze skupiny číslo dvě v závěrečném kruhu.
So these are our junior winners of FCI Group 2. Také z této FCI skupiny číslo 2 tedy postoupí pouze jeden mladý vítěz, který dnes již na výstavě vybojoval titul Best of Junior v rámci svého plemene. A v FCI skupině číslo 2 vítězí mladý bernský salašnický pes. The Bernese Mountain Dog is the winner of Junior Best in Group 2. A také s tímto bernským salašnickým psem se dnes ještě uvidíme v soutěži o nejlepšího mladého psa dnešní výstavy. Nicméně ještě předtím mu vybereme soupeře z dalších FCI skupin. Pokračovat budeme s mladými teriéry. Můžeme nastupovat. Nejprve poprosíme paní rozhodčí, aby se připravila na místo, ze kterého uvidí dobře na každého nastupujícího mladého teriéra. A do kruhu jí tedy zvu prvního, a tím je americký staffordshireský teriér. Přichází anglický toy teriér. Za ní nastupuje anglický australský silky teriér. Nastupuje Bedlington Terrier. Přichází také Cairn Terrier. Český Terrier. Hladkosrstý Fox Terrier. Irský Terrier. Miniaturní Bull Terrier. Sallyham Terrier, Staffordshireský Bull Terrier a za ním Yorkshireský Terrier. Poslední junior skupiny číslo 3 je v závěrečném kruhu. So we are looking at the junior finalists of FCI Group 3. And please all the competitors of Junior Best in Group 4 and 5 come to our pre-ring.
A my se každou vteřinkou dozvíme mladého vítěze FCI skupiny číslo 3, kterým se stává miniaturní bullteriér. The miniature bull terrier is the junior winner of FCI group number 3. S miniaturním bull terriérem se tady uvidíme později v soutěži o nejlepšího mladého psa výstavy a vypadá to, že jsme připraveni také na mladé vítěze FCI skupiny číslo 4. Do kruhu zveme jezevčíky. Přichází standardní dlouhosrstý. Standardní hladkosrstý, trpasličí dlouhosrstý, trpasličí drsnosrstý, trpasličí hladkosrstý, králičí dlouhosrstý a králičí drsnosrstý. Juniorská skupina jezevčíků je v závěrečném kruhu. So these are our junior winners of Dachshunds and the junior winner of this FCI group is vítězem této FCI skupiny se stává jezevčík trpasličí drsnosrstý. The Dachshund Miniature Wirehaired is the junior winner of FCI Group 4. Under the judge Mrs. Zdenka Jílková. Také s tímto jezevčíkem se dnes ještě uvidíme. Doufám, že zde zůstanete a budete mu fandit v soutěži o nejlepšího mladého psa dnešní výstavy. Pojďme pokračovat s FCI skupinou číslo 5. Nastupují ti to Akita, Aljašský malamut, americká Akita, Basenji, Hokkaido, islandský ovčácký pes, Kishu, německý špic velký, německý špic malý, německý špic trpasličí, peruánský naháč střední, samojed, šiba, sibirský husky, thajský ridgeback, peruánský naháč velký a to je poslední junior páté skupiny FCI. Děkujeme.
So these are our junior finalists of FCI group number 5. And I would like to ask all the junior winners of FCI group 6 and 7, please come to our pre-ring. Zatímco vybíráme juniorského vítěze 5. FCI skupiny, v předkruhu jsou, doufám, připraveni také ti ze 6. a 7. skupiny FCI. Juniorským vítězem FCI skupiny číslo 5 se stává the winner of FCI group number 5 is Samoyed. The Samoyed is the junior winner of FCI group number 5. Také Samoyeda dnes ještě uvidíme v soutěži Junior Best in Show. Ještě předtím ale můžeme pokračovat s výběrem nejlepšího mladého jedince z FCI skupiny číslo 6. Do kruhu nastupují anglický baset, beagle, bloodhound, dalmatin, porcelán, rodéský ridgeback, poslední junior skupiny číslo 6. So we are looking at junior best of breeds of FCI group 6. And the judge for all junior groups is Mrs. Zdenka Jilková. A vypadá to, že máme vybráno také mladého vítěze z FCI skupiny číslo 6. A stává se jim rodéský ridgeback. The Rhodesian Ridgeback is the junior winner of FCI Group 6. Rhodeskému ridgebacku
blahopřejeme, uvidíme se s ním později a můžeme pokračovat s FCI skupinou číslo 7. Paní rozhodčí přichází a já si dovolím pozvat prvního zástupce mezi juniory Českého Vouska. Přichází Gordon Setter, pardon. Italský Ohař. Irský červeno-bílý setr. Irský setr. Maďarský ohař drátosrstý. Maďarský ohař krátkosrstý. Německý ohař drátosrstý. Německý ohař krátkosrstý. Výmarský ohař dlouhosrstý. A výmarský ohař krátkosrstý. Ten uzavírá juniorskou skupinu číslo 7. In the main ring, we can see junior group of pointing dogs, group number 7. In the pre-ring, I would like to see juniors from group 8, 9, and slowly from the 10. A vítězem této FCI skupiny, juniorským vítězem FCI skupiny číslo 7, se stává maďarský ohař krátkosrstý, The Magyar Vizsla. Mladý vítěz FCI skupiny číslo 7, kterého vybrala paní rozhodčí Zdenka Jilková, maďarský ohař krátkosrstý. Paní rozhodčí se nám vrací zpátky do závěrečného kruhu, aby vybrala nejlepšího juniora skupiny číslo 8. Já si dovolím pozvat prvního zástupce, přichází americký cocker španěl. Následuje ho anglický cocker španěl. Anglický springer španěl. Barbet. Curly Coated Retriever. Flat Coated Retriever. Labradorský Retriever. Lagotto Romagnolo. Německý křepelák. Portugalský vodní pes. Španělský vodní pes a zlatý retriever uzavírá juniory skupiny číslo 8.
So these are our junior finalists of FCI Group 8. A mladým vítězem FCI skupiny číslo 8. The junior winner of FCI Group 8 is Golden Retriever. Zlatý retriever se stává vítězem FCI skupiny číslo 8. Také s ním se ještě uvidíme v dnešním finále o mladého vítěze výstavy. Gratulujeme. Pojďme mu ale vybrat soupeře ze zbývajících dvou FCI skupin. Na řadě je teď FCI skupina číslo 9. Můžeme poslat soutěžící do závěrečného kruhu. Přichází Coton de Tulear. Čínský chocholatý pes. Francouzský buldoček. Havanský psík. Lhasa apso. Mops. Pudl velký černý. Pudl střední černý. Pudl trpasličí černý. Toj pudl plavý. Trpasličí pudl plavý, pardon. Přichází šicu. A skupinu číslo 9 mezi juniory uzavírá tibetský teriér. Mrs. Zdenka Jilková from Czech Republic is judging the junior winners of FCI group number 8. And I hope that all the competitors of junior best in group number 10 are ready in our pre-ring. A my jsme zvědaví, kdo se stane nejlepším mladým v této FCI skupině. A stává se jím vítězem této FCI skupiny se stává francouzský buldoček. The French Bulldog is the junior winner of FCI Group 9.
And we can go on with FCI group number 10. Do kruhu nastupují Afgánský chrt. Barzoj. Deerhound. Irský vlkodáv. Italský chrtík. Polský chrt. Saluky. Španělský galgo. A skupinu číslo 10 uzavírá mladý vypet. So these are our junior winners among sidehounds. Poté, co vybereme nejlepšího mladého finalistu 10. FCI skupiny, bude následovat soutěž Best in Groups. Poprosíme tedy všechny držitele titulu Best of Breed první FCI skupiny, aby dorazili do našeho přípravného kruhu. Mladým vítězem FCI skupiny číslo 10 se stává Deerhound. Skotský jelení pes neboli Deerhound pokořil ostatní mladé finalisty na dnešní mezinárodní výstavě Duo Cacip Brno 2022. A s tímto mladým chrtem se dnes ještě uvidíme v soutěži Junior Best in Show. Proto určitě neodcházejte ani z haly, ani od případného živého vysílání na Facebooku nebo YouTubeovém kanále. Dámy a pánové, předtím, než začneme se soutěží Best in Group, dovolte mi prosím, abychom společně poděkovali všem partnerům, kteří se podíleli na letošní výstavě Duo Cacip Brno 2022. Jak jsem avizovala, můžeme pokračovat se soutěží Best in Group. Začněme s FCI skupinou číslo 1, kterou přichází posoudit česká rozhodčí paní Petra Márová. A můžeme nastupovat do kruhu. Do kruhu nastoupí australský honácký pes, australský ovčák, bearded collie, bosseron, bílý švýcarský ovčák,
Border Collie, Briard, Chodský pes, Československý vlčák, Flanderský buvier, Holandský ovčák krátkosrstý, Katalánský ovčák, Collie je dlouhosrstá, Collie je krátkosrstá, Miniaturní americký ovčák, Maremansko-abruzský pastevecký pes, Mudy, Německý ovčák, Podhalaňský ovčák, Polský ovčárek nížiny, Puli, Pyrenejský ovčák s dlouhosrstí v obličeji, Sárlosův vlčák, Šeltý, Šiperka, Welsh Corgi Pembroke. To je poslední účastník o titul, soutěže o titul Best in Group. And in a short list, we have the Bearded Collie, the White Swiss Shepherd, Czechoslovak Wolfhound, the Black Pulley, and the Skiperke. Děkujeme všem ostatním držitelům titulu Best of Breed v rámci první FCI skupiny. Vyprovázíme vás ze závěrečného kruhu s potleskem, protože dnes jste vybojovali titul nejlepšího představitele plemene. Před kruhu se mezi tím chystají vítězové plemen skupiny číslo 2. A v pohybu teď první soutěžící finalista první FCI skupiny, Bearded Collie. Svůj pohyb ukáže také bílý švýcarský ovčák. Pohybu teď můžete povzbudit československého vlčáka. Svůj pohyb ukazuje také zástupce plemene Puli černý. A svůj pohyb ukáže také zástupce plemene Šiperka. V této soutěži již mohou být rozhodčí trošku milejší. Umisťovat totiž budeme všech 5 vybraných finalistů, a to pěkně od 5. místa. Místo 5. Puli, fifth place. Místo
Místo čtvrté, bílý švýcarský ovčák. Bronzová příčka očekává bearded collie. A teď už řeknu rovnou vítěze. So the winner of FCI group number one je československý vlčák. Paní rozhodčí Petra Márová vybrala československého vlčáka jako nejlepšího zástupce první FCI skupiny a dnes se s ním tady uvidíme ve velkém finále v soutěži Best in Show. Velká gratulace samozřejmě také Šiperce na druhém místě i zbylým finalistům. Nicméně československý vlčák je vítězem první skupiny FCI. Děkujeme paní rozhodčí Petře Márové. Pokračovat teď budeme s FCI skupinou číslo 2. And the judge for FCA group number 2 is Mr. Roberto Schill from Romania. Finalisté mohou nastupovat do závěrečného kruhu. Jako první se ukáže anglický bulldog. Nastupuje bull mastiff. Dánsko-švédský farmářský pes. Dobrman. Hovavart. Knírač malý černý. Knírač malý pepř a sůl. Knírač střední černý. Knírač střední pepř a sůl. Knírač velký černý. Nastupuje Lancer. Neapolský mastin. Německá doga skvrnitá. Německá doga žíhaná. Německá doga modrá. Německý boxer. Německý pinč, pyrenejský horský pes, ruský černý teriér, středoasijský pastevecký pes, svatobernardský dlouhosrstý pes, svatobernardský krátkosrstý pes, přichází tibetská doga a přichází kanárská doga. Kanárská doga uzavírá skupinu číslo 2. So now we are looking at best of breeds of the second FCI group. Rozhodčím pro skupinu pinčů, knírečů, takzvaných plemen molosoidních a švýcarských salašnických psů je pan Roberto Schill z Rumunska.
před krou se zatím chystá skupina číslo 3 a pomalu se mohou chystat také jezevčíci skupina číslo 4. V této FCI skupině byla nejzastoupenějším plemenem německá doga. Přihlášeno jich po sečtení všech barevných variet bylo 66. A uvidíme, zda se některá dostane do užšího výběru pana rozhodčího. So in a short list we have a Bull Mastiff, the Doberman, the Schnauzer, Pepper and Salt, the Tibetan Mastiff, and the San Bernard Longhaired. Všem ostatním vítězům jednotlivých plemen děkujeme za účast v soutěži o nejkrásnějšího psa skupiny číslo 2. Jako v první v pohybu, teď Bull Mastiff v užším výběru FCI skupiny číslo 2. Svůj pohyb ukáže také Dobrman. A zatímco sledujeme středního knírače Pepř a sůl, dovolte mi připomenout, že dnešní závěrečné soutěže můžete sledovat také živě online na facebookovém a youtubeovém kanálu P1 Dog Shows. Takže pokud chcete vidět sebe, či chcete, aby vám někdo prostřednictvím online kanálů fandil, rozešlete odkazy, sdílejte naše živé vysílání. Děkujeme. Dalším uším finalistou, který se předvádí v pohybu, je svatobernardský pes dlouhosrstý. V pohybu teď tibetská doga. And you can watch and share our live stream on P1 Dog Shows YouTube and Facebook channel. Please share our live stream. Thank you. Jdeme vyhlašovat místo 5. Svatobernardský pes dlouhosrstý. Místo 4. Knírač střední Pepř a sůl. Třetí místo Dobrman.
A já už rovnou řeknu vítěze FCI skupiny číslo 2. The winner of FCI group number 2 je Tibetská doga. The Tibetan Mastiff is the winner of FCI group number 2 under the judge Mr. Roberto Schill from Romania. Gratulace samozřejmě také Bulmastifovi i ostatním finalistům, nicméně s tibetskou dogou se dnes ještě uvidíme v soutěži Best in Show. Předtím ale musíme vybrat vítěze. Z dalších FCI skupin na řadě je teď skupina číslo 3. And the judge for FCI group 3 is Mr. Csaba Deng from Hungary. Finalisté této skupiny mohou nastupovat. Do kruhu zvu amerického staffordshireského teriéra, anglického toy teriéra, australského silky teriéra, bedlington teriéra, border teriéra, cairn teriéra, českého teriéra, drsnosestého foxteriéra, foxteriéra hladkosrstého, Irish softcoated wheaten teriéra, irského teriéra, Jack Russell teriéra, Kerry Blue teriéra, Manchester teriéra, miniaturního bull teriéra, Parson Russell teriéra, Cilliam teriéra, skotského teriéra, staffordshireského bull teriéra, Welsh teriéra, West Highland White teriéra. Skupinu číslo 3 uzavírá Yorkshireský teriér. So now in the main ring are the best of breeds among terriers. A rozhodčím pro tuto soutěž je pan Csaba Deng z Maďarska. And in the short list we can see the fox terrier Ruff, Irish soft coated wheaten terrier, Jack Russell Terrier, Staffordshire Bull Terrier and the Welsh Terrier. Všem ostatním vaším potlaskem děkujeme za účast v soutěži o nejlepšího jedince skupiny číslo 3. Terrier drsnosrstý teď jako první v pohybu v užším výběru
pana rozhodčího, kterým je Čabadenk z Maďarska. Jako druhý z užšího výběru svůj pohyb ukazuje Irish Soft Coated Wheaten Terrier. Váš potlesk a povzbuzení ve finále této soutěže si zaslouží také Jack Russell Terrier. V pohybu můžeme vidět také Staffordshireského Bull Terriera. Toto plemeno je nejpočetněji přihlašovaným plemenem nejen třetí FCI skupiny, ale také nejpočetněji přihlašovaným plemenem dnešní výstavy. Celkem jich bylo přihlášeno 150 a vy vidíte nejlepšího staffordshireského bull terriera. Do užšího výběru této FCI skupiny se probojoval také Welsh Terrier. Místo páté v třetí FCI skupině získává Jack Russell Terrier, fifth place. Místo čtvrté, Welsh Terrier. Bronzová příčka. Irish Soft Coated Wheaten Terrier. A já oznámím vítěze. The winner of FCI Group Number 3 se stává Staffordshireský Bull Terrier. Staffordshireský Bull Terrier tedy pokořil FCI skupinu číslo 3. Já připomenu, že dnes vybojoval titul Best of Breed ze 150 přihlášených konkurentů svého plemene. And the Staffordshire Bull Terrier is the winner under the judge, Mr. Čabadenk from Hungary. Thank you for judging. Gratulace samozřejmě také Fox Terrieru drsnosrstému i dalším finalistům. A náš závěrečný kruh je připraven pro FCI skupinu číslo 4. A protože moje dnešní kolegyně je zároveň rozhodčí pro tato plemena, dovolím si do závěrečného kruhu pozvat paní Veroniku Chrpovou.
Jako první do závěrečného kruhu nastupuje jezevčík standardní dlouhosrstý, jezevčík standardní drsnosrstý a jezevčík standardní hladkosrstý. Přivítat můžeme také trpasličí jezevčíky jako první dlouhosrstý. Druhý v pořadí jezevčík trpasličí drsnosrstý a jezevčík trpasličí hladkosrstý. Abychom měli jezevčíky kompletní, pozveme také jezevčíka králičího dlouhosrstého. Jezevčík králičí drsnosrstý nastupuje do závěrečného kruhu. A jezevčík králičí hladkosrstý uzavírá finalisty FCI skupiny číslo 4. Paní rozhodčí Veronika Chrpová dnes měla přihlášených 155 jezevčíků a vy sledujete 9 vítězů velikostních rázů a také různých druhů srsti. And in a short list we have the Dachshunds Ribbit Size Smooth Haired, Dachshunds Miniature Wire Haired and Long Haired, and Standard Dachshunds Wire Haired and Smooth Haired. Zatímco uvidíme jezevčíky jednotlivě v pohybu, zvu do předkruhu také finalisty FCI skupiny číslo 5. V závěrečném kruhu se teď ale věnujeme finalistům FCI skupiny číslo 4 jako první jezevčík standardní drsnosrstý. I would like to ask all the best of breeds of FCI Group 5 to come and get ready in our pre-ring. And this is the Dachshund Standard Smooth Haired. Pohybu teď jezevčík dlouhosrstý trpasličí. Povzbudit můžete také jezevčíka trpasličího drsnosrstého. A pětici finalistů této FCI skupiny uzavírá jezevčík králičí hladkosrstý. Místo páté mezi jezevčíky získává jezevčík
standardní drsnosrstí. Fifth place. Místo čtvrté. Jezevčík, trpasličí, drsnosrstí. Místo třetí. Jezevčík, králičí, hladkosrstý. Já poděkuji paní rozhodčí za posouzení této soutěže a vyhlásím vítěze mezi jezevčíky. The winner of this FCI group se stává jezevčík, trpasličí, dlouhosrstý. The Dachshund Miniature Longhaired is the winner of FCI Group 4. Blahopřejeme samozřejmě také dalším finalistům. Na druhém místě je jezevčík standardní hladkosrstý. Nicméně s jezevčíkem dlouhosrstým trpasličím, kterého sledujeme ještě ve zpomalených záběrech, se uvidíme v samotném finále dnešního dne. A my můžeme pokračovat s FCI skupinou číslo 5. And we can go on with FCI group 5. And the judge for this group is Mrs. Eva Gorska from Poland. A finalisté mohou nastupovat do závěrečného kruhu. A já zvu Akitu. Přichází aljašský malamut. Americká akita. Basenji. Chow Chow. Eurazier. Hokkaido. Ibiský podengo. Hladkosrstý. Ibiský podengo drátosrstý. Islandský ovčácký pes. Italský volpíno, švédský losí pes, jakutská lajka, japonský špic, kišu, mexický naháč velký, německý špic velký, německý špic malý, německý špic vlčí, peruánský naháč velký, peruánský naháč malý, samojed, šiba, šikoku a skupinu číslo 5 uzavírá sibirský husky.
And the Alaskan Malamute is in a short list. And also Chow Chow. Podenko Ibitenko. Mexican Hairless Standard Size. And the Samoyed. Všem ostatním vaším potleskem děkujeme za prezentaci plamen skupiny číslo 5. Jako první v pohybu teď Aljašský Malamut. Finalista v užším výběru paní rozhodčí Evy Gorské z Polska. Svůj pohyb v závěrečném kruhu ukáže další z užšího výběru skupiny číslo 5, a to zástupce plemene Chow Chow. Zatímco sledujeme finálový výběr páté FCI skupiny, doufám, že v předkruhu jsou připraveni také finalisté skupiny číslo 6. A v individuálním posouzení teď Ibiský Podenko Hrubosrstý. Svůj pohyb ukazuje také mexický naháč Velký. And the Samoyed is the last finalist of the shortlist of FCI Group 5. Místo páté. Ibiský Podenko Hrubosrstý. Místo čtvrté, fourth place, for Samoyed. Third place, třetí příčka dnes čeká na plemeno Chow Chow. A když už jsme se to tak pěkně naučili, řekneme si rovnou vítěze, kterým se v páté FCI skupině stává. The winner is Aljašský Malamut. The Alaskan Malamut is the winner of FCI Group 5. Under the judge, Mrs. Eva Gorska from Poland. Gratulace samozřejmě také pro velkého mexického naháče na druhém místě. I ostatním finalistům blahopřejeme, nicméně Aljašského Malamuta dnes ještě můžete podpořit v soutěži Best in Show. A to jak osobně zde v hale P brněnského výstaviště, nebo prostřednictvím
našeho online vysílání. A náš závěrečný kruh je teď připraven pro posouzení FCI skupiny číslo 6. Přichází pan rozhodčí Josef Jursa ze Slovenska. Pan rozhodčí je předsedou Slovenské kinologické jednoty a my můžeme pozvat do závěrečného kruhu jeho finalisty. Jako první přichází Basset Hound. Následuje ho Beagle. Bloodhound. Přichází Dalmatin. Malý modrý gaskoňský honič. Porcelán. Posázký honič. Rakouský krátkosrstý brakýř. Rodéský ridgeback. Bernský honič. A švýcký honič uzavírá skupinu číslo 6. And Mr. Josef Jursa from Slovakia is judging FCI group number 6, Scent Hounds and Related Breeds. Před kruhu se zatím chystá skupina číslo 7, pomalu také skupina číslo 8 na předposouzení. Uším výběru pana rozhodčího švýcarský honič švýcký, rodéský ridgeback, dalmatin, beagle a anglický basset. Ostatním zástupcům skupiny číslo 6 poděkujeme vaším potleskem za účast v soutěži o nejkrásnějšího jedince skupiny číslo 6, skupiny barvářů a honičů. And in the short list, we can see the English Basset, the Basset Hound, next shortlisted in the group number 6 is a beagle. And you can see the Rhodesian Ridgeback on the move.
A právě toto plemeno, tedy rhodeský Ridgeback, je nejpočetněji zastoupeným plemenem v rámci FCI skupiny číslo 6. Celkem jich dnes bylo přihlášeno 100. Vysledujete nejkrásnějšího rhodeského Ridgebacka dnešní výstavy. Next one from the best five in the group number six is a Switzer Swiss Hound. And also Dalmatian is shortlisted. And please let me once more to thank to all those that are following us on Facebook or on YouTube. Stay tuned and share us. Thank you. Pojďme pěkně od pátého místa, které očekává švýcarského honiče švýcarského. Místo čtvrté. Anglický baset. Fourth place. Třetí místo. Dalmatin. Vítězem FCI skupiny číslo 6 se stává rhodeský Ridgeback. The Rhodesian Ridgeback is the winner of FCI Group 6 under the judge Mr. Josef Jursa from Slovakia. Pan rozhodčí Josef Jursa ze Slovenska vybral rhodeského Ridgebacka jako šestého finalistu soutěže Best in Show. My mu tímto děkujeme za posouzení této FCI skupiny. Gratulujeme všem finalistům. Na druhém místě Beagle. A náš závěrečný kruh se pomalu připravuje na FCI skupinu číslo 7, kterou přichází posoudit pan rozhodčí Miroslav Václavík. A jsme připraveni také na sedmou FCI skupinu. Přichází bourbonský ohař krátkosrstý. Za ním Gordon Setter. Irský červeno-bílý setr. Irský setr. Italský ohář. Italský spinone. Maďarský ohař drátosrstý.
maďarský ohař krátkosrstý. Malý minstrlandský ohař. Německý ohař dlouhosrstý. Německý ohař drátosrstý. Německý ohař krátkosrstý. Pikárský ohař dlouhosrstý. Pointer. Poodle pointer. Slovenský ohař hrubosrstý. Výmarský ohař dlouhosrstý. A skupinu číslo 7 uzavírá výmarský ohař krátkosrstý. Mr. Miroslav Václavík from Czech Republic is judging FCA group number 7, and I would like to ask all the finalists of FCA group 8 to come to our pre-ring. And in the short list we have a pointer, a German short-haired pointer, Maďar Vyžla, malý minstrlandský ohař a irský setr. As first is moving in the main ring from group number 7, Irish setter. And now the pointer is on the move. Next shortlisted in the group number 7 is a German short-haired pointing dog. And this is the Revit Söri Magyar Vizsla. Maďarský ohař krátkosrstý, který je nejzastoupenějším plemenem této FCI skupiny, tedy FCI skupiny číslo 7. And the last from group number 7 from shortlist is moving in the main ring, Kleiner Münsterlander Forsenhund.
tedy malý minstrlandský ohař. Od 5. místa vyhlašujeme i tentokrát a na 5. příčku tedy zveme malého minstrlandského ohaře. Místo 4. Number 4. Pointer. Třetí místo. Irský setr. Third place for the Irish setter. A jdeme rovnou na vítěze, kterého v této FCI skupině vybral pan rozhodčí Miroslav Václavík a stává se jím Maďar Vyžlák. The Hungarian short-haired pointer is the winner of FCI group number 7 under the judge Mr. Miroslav Václavík from Czech Republic. Maďarský ohař krátkosrstý bude dnes ještě soutěžit v titulu o nejlepšího psa první výstavy Duo Cacip Brno 2022. Blahopřejeme samozřejmě také německému ohaři krátkosrstému na druhém místě i dalším finalistům této FCI skupiny. Před velkým finále jsou před námi ještě zbývající 3 FCI skupiny. Na řadě je teď skupina číslo 8. And the judge for FCI group number 8 is Mrs. Judith Becke from Hungary. Finalisté této FCI skupiny mohou nastupovat. Do závěrečného kruhu zvu amerického cocker španěla, anglického springer španěla, přichází Barbet, Chesapeake Bay Retriever, Clumber španěl, Curly Coated Retriever, Flat Coated Retriever, Quaker hondě, labradorský retriever, Lagotto Romagnolo, portugalský vodní pes, Sasek španěl, španělský vodní pes, Welsh Springer španěl. A skupinu číslo 8 uzavírá zlatý retriever. Now we have in the main ring the finalists of FCA group number 8, Retrievers, Flushing Dogs and Water Dogs. A rozhodčí pro tuto skupinu je paní Judith Becke z Maďarska. And in a short list we have the Golden Retriever, the Spanish Water Dog, Lagotto Romagnolo, Labrador Retriever, and the American Cocker Spaniel is the last finalist of this group.
Váš potlesk patří odcházejícím zástupcům plemen, která nepostoupila do užšího výběru ze skupiny číslo 8. Americký kokr španěl se představuje jako první finalista užšího výběru maďarské rozhodčí paní Judith Beke. Svůj pohyb ukazuje také španělský vodní pes. Mezitím se v předkruhu chystá skupina číslo 9, pomalu také skupina číslo 10. This is the Labrador Retriever. Čtvrté nejpočetněji zastoupené plemeno této FCI skupiny předvádí se také zlatý retriever, který je nejpočetněji zastoupený v této skupině s počtem 123 přihlášených jedinců na dnešní den. And now the Lagotto Romagnolo is on the move. Místo páté, Labrador Retriever. Místo čtvrté, Perro de Aqua, španělský vodní pes. Třetí místo, Lagotto Romagnolo. Vítězem FCI skupiny číslo 8, the winner of FCI group number 8, is the American Cocker Spaniel. Americký kokr španěl zvítězil v FCI skupině číslo 8 a podpořit ho tedy dnes můžete v soutěži Best in Show už za malou chvíli. Zůstaňte s námi.
The American Cocker Spaniel is the winner of FCA Group 8 under the judge, Mrs. Judith Becke from Hungary. Thank you. Před námi je teď FCI skupina číslo 9, kterou do závěrečného kruhu přichází posoudit pan rozhodčí Tomáš Kučera. A netrpělivě očekáváme také finalisty. Přichází belgický grifonek, bišonek, bostonský teriér, bruselský grifonek, čínský chocholatý pes, King Charles, kavalír King Charles Španěl, maltéský psík, mops, pražský krysařík, pudl velký plavý, pudl velký černý, pudl střední bílý, pudl trpasličí černý, pudl trpasličí plavý, toj pudl černý, shih tzu, tibetský španěl, tibetský teriér a pekingský palácový psík. Ten uzavírá skupinu číslo 9. In the main ring we have the group number 9. Group of companion dogs. Před kruhu se zatím chystá skupina číslo 10. A pomalu prosíme juniorské vítěze jednotlivých skupin, aby se připravili před kruhu také. And in a short list, we have Brusselský grifonek, the Chinese crested dog, the white poodle medium size, the Tibetan terrier, and the Pekingese. S ostatními se vaším potleskem loučíme. Děkujeme, že přišli soutěžit o nejkrásnějšího psa skupiny číslo 9. Mezitím se předvádí v pohybu bruselský grifonek. Povzbudit můžete také čínského chocholatého psa, který se dostal do užšího výběru pana rozhodčího Tomáše Kučery.
Jako další z užšího výběru se předvádí střední bílý pudl. And now the Tibetan Terrier is on the move in a short list of the judge Mr. Tomáš Kučera from Czech Republic. A nyní se podíváme na pohyb pekingského palácového psíka. A předtím, než zadáme pořadí v této FCI skupině, poprosím, aby se do předkruhu připravili všichni mladí vítězové jednotlivých FCI skupin. Následovat totiž bude soutěž Junior Best in Show. Teď už ale výsledky FCI skupiny číslo 9, tedy společenských plemen. Místo páté, bruselský gryfonek, fifth place. Number four, místo čtvrté, čínský chocholatý pes. Třetí místo, third place for Pekingese. A řeknu opět vítěze této FCI skupiny. The winner of this FCI group is pudl střední bílý. S pudlem se taktéž uvidíme v samotném finále dnešního dne. A děkujeme panu rozhodčímu Tomáši Kučerovi za posouzení této FCI skupiny. Pokud chcete vidět nejlepší z nejlepších, rozhodně neodcházejte z pavilonu P brněnského výstaviště ani od našeho přímého přenosu, protože před námi je poslední FCI skupina a poté již budou následovat soutěže Junior Best in Show a také Best in Show. Teď ale pojďme vybrat nejlepší ze skupiny chrtů. FCI skupinu číslo 10 přichází posoudit pan rozhodčí Antonín Mudra. Finalisté mohou nastupovat. Přichází afgánský chrt, za ním anglický chrt greyhound, azavak, barzoj, deerhound, irský vlkodáv, italský chrtík, polský chrt, saluky, slugy, španělský galgo. Skupinu číslo 10 uzavírá vipet. Now here we have the finalists
among sidehounds in the main ring, and the judge for them is Mr. Antonín Mudra from Czech Republic. Před kruhu se zatím chystají vítězové, juniorští vítězové jednotlivých skupin. Pomalu se také chystají vítězové skupin mezi vítězi plemeny. To znamená vítězové big. Shortlisted is a whippet Italian greyhound piccolo levriero italiano. Ruská japsová borzája, Azavak and Afghan hound. A afgánský chrt teď jako první v pořadí. V pohybu. Děkujeme, že povzbuzujete finalisty nejen této 10. skupiny FCI. Věřte, že atmosféra tady uvnitř kruhu je pak mnohem příjemnější. Svůj pohyb ukazuje také Azavak. And this is the borzoi. A piccolo levriero italiano, tedy italský chrtík. And this is the whippet. The most entered breed in the FCI Group 10. Whippet, nejpočetněji zastoupené plemeno této FCI skupiny. 69 přihlášených zástupců tohoto plemene bylo k vidění na dnešní mezinárodní výstavě. Poprosím pana rozhodčího, aby mi sdělil výsledky, tak jako vaši kolegové, jsem tu pro vás. 5. místo, tedy Whippet. Místo 4. Fourth place for Borzoi. Místo 3. Italský chrtík. A vítězem této FCI skupiny, the winner of FCI Group 10, se stává afgánský chrt. The Afghan Hound is the winner of FCI Group number 10. Under the judge, Mr. Antonín Mudra from Czech Republic.
Blahopřání patří samozřejmě také plemenu Azavak na druhém místě i ostatním finalistům této FCI skupiny. Pan rozhodčí Antonín Mudra z České republiky posoudil FCI skupinu číslo 10 a za malou chvíli nás již čeká velké finále dnešního výstavního dne. Ještě předtím si ale dovolíme poděkovat ještě jednou prostřednictvím našich obrazovek všem partnerům a sponzorům, kteří se podíleli na pořádání výstavy Duo Cacip Brno 2022. Jak jsem avizovala, před námi je teď soutěž Junior Best in Show. And now we can go on with Junior Best in Show. And the judge for this competition is Mrs. Zdenka Jílková. Pojďme si představit jednotlivé mladé vítěze FCI skupin. Za skupinu číslo 1 přichází Šiperka. Za skupinu číslo 2 bernský salšnický pes. Skupinu číslo 3 reprezentuje miniaturní bulteriér. Za skupinu číslo 4 přichází trpasličí drsnosrstý jezevčík. Skupinu 5 reprezentuje samojed. Za 6. skupinu přichází rodéský ridgeback. 7. skupinu reprezentuje maďarský lař krátkosrstý. Za skupinu číslo 8 přichází zlatý retriever. Skupinu číslo 9 reprezentuje francouzský buldoček. A 10. skupinu FCI reprezentuje deerhound. So we have all 10 junior finalists for the competition Junior Best in Show. And the Skiperke is on the move, representing FCI group number one. The group number 2 represents Bernese Mountain Dog. And this is the winner of FCI Group 3, the Miniature Bull Terrier.
miniature wirehead Dasund as the winner of the junior group number 4. And the Samoyed is the junior winner of FCI Group 5. Group number 6 between juniors is represented by the Rhodesian Ridgeback. Rövidsör Magyar Vizsla is the junior winner of FCI Group 7. Golden Retriever represents the group, the junior group number 8. The best junior in FCI Group 9 is the French Bulldog. Scottish Deerhound as a representative of juniors from group number 10. S paní rozhodčí Zdenkou Jílkovou jsme se dohodli na tom, že poprosíme všechny finalisty o jedno závěrečné kolečko a potom do předkruhu. Jako první tedy v pohybu naposledy, možná naposledy v tomto kruhu vidíme Šiperku. Bernský salašnický pes jako reprezentant FCI skupiny číslo 2. Třetím mladým vítězem miniaturní bulteriér.
Nejlepším mladým jezevčíkem se stal trpasličí jezevčík drsnosrstý. FCI skupinu číslo 5 mezi mladými vyhrál samojed. FCI skupinu číslo 6 reprezentuje mladý rodéský ridgeback. Sedmičku pak mladý maďarský ohař krátkosrstý. Mezi mladými vyhrál 8. FCI skupinu Golden Retriever. Nejlepším mladým mezi společenskými plemeny se stal francouzský buldoček. A tleskáme také 10. mladému finalistovi, kterým je Deerhound. Do závěrečného kruhu teď už pozveme 3 nejlepší mladé psy dnešní mezinárodní výstavy Duo Cacip Brno 2022. A jsou jimi. Na místě 3. se k nám vrací Deerhound. Z předkruhu voláme ještě jednou Deerhounda. Už běží, už běží. Přivítejte mého potleskem 3. nejlepší mladý pes dnešní mezinárodní výstavy psů 2022. Místo 2. netrpělivě očekává mladého zástupce FCI skupiny číslo 9, tedy francouzský buldoček. Je v závěrečném kruhu. Kdo fandil tomuto mladému vítězi společenských plemen, můžete mu ještě jednou zatleskat. And the junior best in show. Juniorským vítězem dnešní výstavy se stává reprezentant FCI skupiny číslo 7, maďarský ohař krátkosrstý. David Sur Magyar Vizsla is the junior best in show under the judge Mrs. Zdenka Jilková. Velká gratulace maďarskému ohaři krátkosrstému, samozřejmě také dalším finalistům, kteří se právě teď fotí s prezidentem FCI panem Tamášem Jakelem, také s prezidentem Českomoravské kinologické unie panem Lubomírem Širokým, s hlavní rozhodčí paní Kristýnou Vaníčkovou a také s rozhodčí této soutěže paní Zdenkou Jilkovou. Dámy a pánové, před námi je teď vrchol, první ze 2 mezinárodních výstav Duo Cacip Brno 2022. Ladies and gentlemen, now is the time for the best we have seen at the show today. Pojďme si představit jednotlivé vítěze FCI skupin. Do kruhu nastoupí vítěz skupiny číslo 1 československý vlčák.
Druhou skupinu reprezentuje tibetská doga. Za třetí skupinu přichází staffordshireský bull terrier. Čtvrtou skupinu reprezentuje trpasličí dlouhosrstý jezevčík. Za pátou skupinu přichází aljašský malamut. Šestou skupinu FCI reprezentuje rodéský ridgeback. Za sedmou skupinu přichází maďarský ohař krátkosrstý. Osmou skupinu FCI reprezentuje americký cocker španěl. Za skupinu číslo 9 přichází střední bílý pudl. A skupinu číslo 10 reprezentuje afgánský chrt. And ladies and gentlemen, let me introduce to you the judge for best in show, the president of the FCI, Mr. Tamás Jakel from Hungary. So we have the best in show finalists, and please let me inform you that the total entry at our double show is almost 4,700 dogs. And in the group number one were 727 dogs entered. The Czechoslovak Wolfhound is the winner of FCI group number one. The group number two is represented by Tibetan Mastiff. And this group was judged by Mr. Roberto Schill from Romania. The number of entries was 637 in that group. And now, big hands for the winner of FCI group number three, Staffordshire Bull Terrier. Number of entry in the group number three was 514. And this group was judged by Mr. Csabadenk from Hungary. Group number four, winner
is a miniature long-haired dachshund. And this group was judged by Mrs. Veronika Chrpová. Number of entries was 155. Now is the time for the group winner number 5, the Alaskan Malamute. The group number 5 was judged by our Polish colleague Eva Gorska. And the number of entry was 323. Group 6 winner is a Rhodesian Ridgeback. And it is the winner under the judge Mr. Josef Jursa from Slovakia. Number of entries in that group was 254. Rhodeský Ridgeback. And this is the winner of FCI Group 7, the Magyar Vizsla. This group was judged by Mr. Miroslav Václavík. Number of entry in that group was 329. Group winner from the group number 8 is now on the table. It's an American Cocker Spaniel. And he has won his group under the judge, Mrs. Judith Becke from Hungary. Number of entries in the group number 8 was 585.
This is the group winner number 9, the medium white poodle. FCI group number 9 was judged by Mr. Tomáš Kučera. Number of entries in that group was 715. And group 10 is represented by the Afghan Hound. The group was judged by Mr. Antonín Mudra and number of entries was 235. Dámy a pánové, ještě jednou uvidíme finalisty v závěrečném kolečku. Jako první československý vlčák, vítěz FCI skupiny číslo 1. Tibetská doga, vítěz FCI skupiny číslo 2. Mezi teriéry zvítězil staffordshirský bullteriér. Trpasličí jezevčík dlouhosrstý zvítězil v FCI skupině číslo 4. Pátým finalistem soutěže Best in Show je aljašský malamut. Šestý v pořadí se ještě jednou o váš potlesk uchází rodéský Ridgeback. Sedmým finalistou je maďarský ohař krátkosrstý. FCI skupině číslo 8 dnes královal americký cocker španěl. FCI skupina číslo 9 a její vítěz bílý střední pudl. And last but not least, afgánský chrt. And the judge for Best in Show today is Mr. Tamás Jakel from Hungary. Pojďme vyhlašovat. Třetím nejkrásnějším psem dnešní výstavy se stává zástupce FCI skupiny číslo 9. Střední bílý pudl. Místo druhé, number 2. FCI skupina číslo 4. Jezevčík trpasličí dlouhosrstý. Pan rozhodčí Tamáš Jakel tleská všem dalším finalistům a zbývá nám dnes říci poslední plemeno. Vítězem první mezinárodní výstavy Duo Cacip Brno 2022 se stává reprezentant FCI skupiny číslo 5. Aljašský malamut. Dáme na Evžena.
The Alaskan Malamut is the best in show of today's show. Dámy a pánové, s pohledem na nejkrásnější psy dnešní výstavy se s vámi loučíme i my. Děkujeme moc krát za pozornost, za to, že jste s námi byli, ať už tady v prostorách brněnského výstaviště, anebo u obrazovek při sledování našeho přímého přenosu. Doufáme, že se s vámi uvidíme prostřednictvím našich kamer i zítra, kdy nás čeká druhá výstava Duo CACIP Brno 2022. Děkuji také kolegyni Veronice Chrpové, která se se mnou zhostila tohoto úkolu a moderovali jsme pro vás dnešní výstavu. Děkujeme za pozornost, přejeme krásný zbytek večera. Ladies and gentlemen, we would like to thank you for following us online and also to be with us here in BVV and hope we will see tomorrow by another online or here present in BVV. Thank you so much also to Irina Tomanová for co-speaking with me. Thank you, it was my pleasure. Good night and nice journey back home. See you tomorrow. Nakupujte stovky produktů pro vaše mazlíčky výhodněji s věrnostním programem Superzoo Family. Ve více než 130 prodejnách a na e-shopu superzoo.cz. Superzoo, protože zvířátka milujeme.